z dalšího videa, které bude z Hexitu. A jsme v Hexitu. Zaprvé bych se vám chtěl omluvit, že se to bude trochu sekat, ale je to tím, že natáčím. A doufám, že se vám to bude líbit, a když se vám to nebude líbit, tak si naserte, dveře jsou tamhle. No a je to ten Hexit, už jsem si ho trochu rozehrál, trochu víc. Už jsem aj byl prozkoumat takovou, nevím, jak se tomu nadává. Nebojte, všiml jsem si tamhle těch diamantů, nejsou jenom na okrasu, vymdíme. A fakt se to seká. No. Teď tím, že nahrávám. Jinak počítač to asi nebude zvládat nahrávání. Grindcraft to stačí jen tak jako. Ty krása, to se seká. Tuhle pevnost jsem už prozkoumal, tak mi můžete napsat do komentářů, jestli mám zůstat v tamtom mém domečku, nebo mám být tady. Jsem taky Jarda. A můžu prozkoumávat další, protože když se koukneme na mapu, tak jich je tady hodně. A fakt hodně. Je krásu, budeme se kouknout na ty ostrovy za tom sněžným biomu. Jdeme dobře. Trochu se vyhneme, protože ti skřeti, co tam jsou, tak jsou horší než něco jiného. Než třeba kostlivci a tak. Tady vezmeme lápis, se nám bude hodit. Jo, to tam hrbám. Ještě tady jsem viděl diamanty. Jo, tam jsou. Už jsem se lekl. Tak a jinak mám speciální boty, které skáčou. To jsem našel v té budově tamhle. V tom hradu by se dalo říct. Ještě jsem tady viděl věž, ne? Nebo to mě jenom asi šál zrak. Nevím. Ale těch pevností je tady fakticky hodně. Počkám na chvilku, než a ničeho se nemusím bát, protože jsem si nastavil home, takže pro jistotu. Krása, to se seká fakt drsně. Nebo to je loď? Nevím. To je věž. Jo, tak to je věž. A mám vypnutý zombíky. Taky pro jistotu. Nevím, jestli to mám jít prozkoumat. Tak když tak půjdeme potom. Co to tady vidím? Něco nezralého. What? Co to je?
To je asi nějaký podzemní biom, nebo co? Vypadá to jako podzemní biom. Se pak ceká. Mega. Jsem trochu nachlazený, takže se omlouvám za hlas. What? Jo, to jsou takový ty divný. Trhlinka. Si dám shift. Nebyl bych moc rád, kdybych to teď nepřeskočila. Ale je tady čestka. Spawner na pavouky. Tady coś rozbiju. Tak. Tak a co v tom bude? Nic moc, no. Ale... Jo, tak ono to má víc pater, ještě jedno, jo. To má ještě. No dobrý, no. Ale toto video asi bude kratší, tak asi do 20 minut. Možná, že nebude kratší. To je asi lopatkou. Ty kraso, to je hrozný. Ale za chvilku se mi to nebude sekat, protože budu mít nový notebook. Ale asi, že by tamhle vesnice že já si neříkám blesk. Počkejte. Doufám, jo, mám to. Kovárnu, prosím. Je tady kovárna. Budiž kovárna. A teď to ukončíme, takže